Martin Vytík moc Ladislava Almášiho nepustil jako do nějakých velkých tutovek. Je Martin Vytík v tvých očích jako už osobnost ligy? Vyrostl hodně teď za ten poslední rok třeba? Vyrostl určitě. Jsem rád, že dostává na Spartě příležitosti. Martina jsem asi ve 13 letech chtěl do Příbramy dokonce. Mm-hmm. Šel na tempo potom, což jsem schvaloval, protože to pro něj bylo dojezdově a to mnohem lepší. Myslím si, že dobře natajmovali i ten přechod na Spartu potom z tempa pražského. A měl jsem ho ve výběrech reprezentačních, těch nejmenších. A musím říct, že má i jakoby velmi dobrý zázemí a dobrý charakter. Ten kluk, jakoby, pokud bude zdrav a s tím, jaký dostává šance, tak mu dávám velikou jakoby budoucnost. A myslím si, že by mohl být i do našeho velkého národa jako do budoucna zajímavý. Fanoušci Baníku si hodně stěžovali, zase v tom prostoru sociálních sítí především, na to, že po zákroku Krejčího na Almášiho se měla kopat penalta. My tady máme záběr, kde ale ten souboj je vidět od prvních chvil. A bylo to prostě podle mě jako Krpálek s tím Tatašvilim, nebo jak se jmenoval. Jo, ne, že prostě se tam jako drželi takový judistický souboj. Co? Jo, je to krásně vidět. Jo. Přesně tak, přesně tak. Tak on si počkal, až vyskočí a pak ho sundal, ale bylo to přetlačovaný a byl silnější, no. Že jo, takže faul podle tebe ne? Správně posun. Takhle, Tomáš Klíma, který ho pískal. To víš, že to měla být penalt. No jasně. Ne, ale co ti mám říct na to? Ale po rozhodčích se teď chce obecně, aby brali tu zodpovědnost na sebe. On to viděl, hlavní rozhodčí, a okamžitě ten verdikt dal najevo, že jo? Takže prostě nepřipustil ten VAR, byl si jistý, věděl o tom souboji, jak probíhá. Já mám pocit, že on možná, jestli v tu chvíli neřešil to, že se podobně choval jak jeden, tak druhý. Ano. Jo, ale my potom z těch záběrů vidíme, že přece jenom aktivnější byl Krejčí, mám na mysli to držení a to, kdy toho hráče opravdu povalíš. Kdy asi by se to jako faul vlastně dalo hodnotit. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.